Zdarec! Tady Škorpík a vás vítám u dalšího pokračování na Resident Evil Zero. Proč jsem se objevil tady? To je jednoduché. Jenom jsem si zašel tady pro ten box, co jsem minule nevzal, protože jsem neměl kde. Že určitě budeme potřebovat. Jediné je, že nejde otevřít. Nevím, co s tím. No! Já se tu trápím. Když nemohli dát jenom, že bych zmačkl use a by se to otevřelo. No a další máme prsten. Stříbrný. No dobrá. Ale kde je teďka? Tak by mě zajímalo, na co je ta taška. Boži, nejde. Zkusíme examin. Aha. Jsou dva také kruhy. To bylo na ty prsteny. A. Kombinovat. Fakt že jo. Tak. Nejde. Jsme zase examin. No, to otevřeno. Ano, otevřít. Tak co tam bude? Karta. No, super. Takže už se posouváme dále zase. Tak. Já si vezmu zpátky náboje. A všechny. Nůž si vezmu, tak. Tak. No. No, teďka už vím kam jít, takže to je v pohodě. Tak. Otevřít. Ano, přesně tak. Nepotřebujeme vyhodit, ano. Tak, a jsme dál. This is Delta Team, this is Delta Team. We have gained control of the train. Over. Understood. This does not make any sense. How was the T-virus leaked? And why did it contaminate both the lab and the mansion, as well as a train almost 3 miles away? That's irrelevant. We must make sure no knowledge of this gets out. Destroy the train. Completely. How far away are you from the nearest branch line? About 10 minutes, Duke. Huh? What happened? Ano, viděli jsme tam Alberta Veskra. Tak, jdeme dál konečně.
train will either derail or crash. I gotta stop this thing. Tak. Kdo tu zůstane? Billyho tu necháme. I'll go over to the back deck and manipulate the control panel for the brake. You stay here and apply the brake when ready. Okay. Rebecca. Huh? Don't screw up, okay? I won't. No, dělej, ber to. Tu máme načas, tu vole. Ale máme magnetic card, takže už vím, kde máme jít. Tak, rychlovky, rychlovky. Oh. Dobrá. Tyvo, kolik tu je? 4. Pozor, zdrej! Ale! Zdrhej, zdrhej, zdrhej! Zdrhej, že to nejde vidět. Tak, dobra. 2 minuty. Sorry, kamo, ale musím to udělat. Oh. Musíš být mrtvý, no. Tak. Použít? Ano. Minuta. Aha, a teďka se musíme dostat do čísla 81. Ty vole. Ty vole, hnedka na poprvé.
Já jsem dobrý. This is Rebecca. I have engaged the control device for the break. Over. Roger. I'll put the break on now. Aha, teďka. Aha. To nejde vidět. Ty vole. Ty vole, tam... Novu. Ty vole, počkat, 36 a je to 2, 4, 6, 8, 10. 10. Počkat. 10krát. 10krát. Ty vole. Jsme. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8. To máme... Zkusíme 9. To je 27. A 8. Ne, jsem to... Ah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ne! No, konečně jsme se dostali z toho vlaku. Ah! Já chci jít za ženskou, tak. Ne. No, vypadni. Zvedni to, tak. Ložit, ano. Ne. Ano, to si vezmeme. Nabili ho. Vezmeme Maxi Broxnu. No, Broxna. Lovecká zbraň. A naboje tu nejsou. Co to je? Nějaká flaša to asi ne.
A flašu potřebovat nebudem na nic. Tak jdeme dál. No, se nedostaneme. Tam tež ne. To tu je. No, zvení to. Tak, toto třeba brát, že tímto se, toto potřebujete k uložení hry. Research center? The first general manager, Dr. James Marcus. Who on earth are those people? She's just a rookie, a member of STARS. What about the male? I'm unfamiliar with him. Attention! This is Dr. Marcus. Please be silent as we reflect upon our company motto. Obedience breeds discipline. Discipline breeds unity. Unity breeds power. Power is life. Who are you? It was I who scattered the T-virus in the mansion. Needless to say, I contaminated the train, too. What? Revenge on Umbrella. Ago, Dr. Marcus was murdered by Umbrella. You helped them, didn't you? Tak. Trošku jsme se něco dozvěděli. A teďka zase. Hledat, kam máme jít. Jdu úplně dozadu. A to se vrátil teďka, že jo? Jo. No nic, půjdeme od konce nebo od začátku. Od začátku půjdu. Co to tu je zase? Takže musím něco sehnat zase a dát to tady.
System disk. Nechci. Tak, ano, to si vezmeme, tak. Ano. A to bude... Myslím pro brokovnici. Nebo pro něho. Takhle udělat. Jiná možnost není. To je pro... Tak, uložíme si to. To ještě obejít. To jsou nějaké dveře. Máme mapu. Vzadu něco máme, co to je? Zase to nemůžu zebrat. Byl jsem plný. Tyhle. No teď. Ne, znovu. To jinak. Toto jsme ani v tom laku nepotřebovali, takže to dáme odstranit. Yes. Ano. Asi nic není.
Jdeme se dál, jestli tu něco je. Na uložení akorát. To zebere borec. Ano. A jinak tam nic není, že? Když se tam podívám. Ne. Zkusíme jít tady. Zavřeno. Zavřeno. Ohnivé něco. Bola. Jaj. Takže zpátky. Mikrofon vlastně tu myslím ne, tu potřebuji nějakou kartu tady vlastně. System disk. Jdi. Takže se musíme vrátit. Ach jo, to bylo dýničko tady. Pochybuju, že to znovu někdy zahraju. Možná někdy v budoucnu, no. Ale... To málo. Zkusíme to tam hodit, jestli to bude. Zátěž? Ne. To fungovat nebude, takže jdeme do dalších dveří. Zamčeno. Máme. To bylo také zvuky. Havraní. A zase to nemám kajdat. Tohle to je. Máme dost nábojů. Nůž potřeba nebudu. Sám jim to. To není normální. Taky malý inventář. A tolik věcí. A to jsem nechtěl, ne. Crank handle. Ale teďka to, na co to je? Svině. Dobře, máme tu ještě dopis.
8 je na 5. Nějaký klíč někde. Nějaký kód. Dobrá, to bychom měli. Počkat. Ne, zase. Já potřebuji ty náboje, co tu jsou. No. Tak. To ne. No. Tak to asi nic. O! Co to je? Au! Co to je? No ale... Tak ale střílej! Ty vole! Pěkně. Tak. Použijeme to. Tak. Okay. You stay here. Follow me. To nechci. On nemá tež nic na ulečování. No to... To je v prdeli. No nic, jdeme dál. Nevrátil jsem se nahoru? Ne. Ty vole, si děláš sranu, že tam je zase. Pozor! Hey!
Ty vole. Tak, já jsem zpět. Takže jsem oba dva ty zmetky zabil. Dostal jsem se zpátky a pokračujeme. Si to radši jo, protože to nemám uložené. Aha, dobrá. Jak to má on, tak to má on. No. Tak. Nevím, jestli se žene na boje, nebo to uděláme jednoduše. Kruci. No, nůž vyhodím. A vezmu mu náboje. No, dělej. Tak. Kombinovat. Tak. Tak. Dobrá. Tak, pokračujeme za babu. Má tam něco, nemá? Asi ne. Jenom. Nevím. Vidím tě, bracho, pojď blíž. Co to je? Aha! Soška, to bude určitě na to zavaží. Ty to vezmi. Tak. Co je? To je dobré. Broxna tu je, ale nábojné nemám, takže smula.
žebřík nahoru. No jdeme, no. Pojď. Tak ty jo, troje jo. A já že mám místo, myslím. Ani on. Potřeba. Nic, zatím jsme v pohodě, takže když tak se tu vrátíme, no. To na to vedlejší, ale já jsem... Ne, to nejde, to stejně. Takže musíme ještě... něco tam dát. Tam byly ještě jedny dveře. Teda byly, nevím, jestli tam... ještě dveře. Podíváme se tam znovu. Tu jsem ani nebyl. Mám akorát... Ne, baba má dost. Fajerovi to dáme. To vem. No ale vypadni. Hej. Takže já jsem šel tady, že jo. Takže teďka si to obejdeme, tak. Ne. Se musí někde ubrat. Teďka záleží ale kde. Hm,
Já už vím. Ne? Tak ne. Musím to ještě tady někde použít. To je na otačení, ale tu to asi nebude. Tam bylo ještě něco, nevím ani jestli. To už akorát to. Ne, to už nic. Musíme se vrátit zpátky. Musí se někde brát, někde musí něco být. Tady. Co to tu je? Jo, to už jen, kde jsme. Toto nepůjde ještě. Hej, tu nepředl jsem něco. Počítač tu nic není. Aha, tu jsem něco. No, co? Chci, že si to nevšim dřív. Pašlat tak. Ještě něco to chce. Ne. Já jak to zruš... Jo, co to tam může chtít teď? Zase hledání. No nic, asi se vrátím někde. A nebo... zkusím ještě něco. I'll go. Yeah. Já jdu. Počkat. Žeby.
A. No, ještě že tak. Ty vole. A. Co mi lekáš? To bude, tak se asi poseru. Taky brouk. Další. Fuj. No. Já chci tady náboje. Tak to hnedka využijem. Nejde. Takže... Nevidím. Co tam je zadu? Ne, to je jenom ten vlastně červený. Já, nahoru. Ale dobře. Si vezmem. Život máme celkem v pohodě ještě. Kašna. To ne, to musíme. Ne, to musíme odtáhnout. A vypadá to, že to nejde, takže asi tady. Tohle, kde to jsem? Ona je na to slabá, no tak. Půjdeme se ještě tady dozadu. Tu jsou... Aha, to jsou... Asi vím, co to je za dveře. Se pak jednoduše vrátíme. Nejsou dveře? Ne. Takže kudma teďka. Žebřík. Zkusíme žebřík.
Jo. To musíme pak zvenout, aby jsme dostali. Nevím, co to je. Dobrá, takže jdeme po schodech dolů. Jsou tu dvě dveře. Zkusíme první, tak. Ale ne. No je. Svinil jedna. Tak. No tak. Ty vole. Co to tu máme? No, to je sice pěkný. Ale jak mám teďka zebrat dva ty? Toto možná už nepotřebuju. Ty vole, já nevím si. Risknem to, no. Tak to si vezmem. Co to je? Jo. Že to můžu vzít? Jsem myslel, že nemám místo, ale mám. Si vezmu. Rokovka nic. No. Bohužel budu mít jenom 6 nabojů. Co se dá dělat? Tak. Tak a máme další část, další závaží. Tak, teďka se vrátíme zpátky. Tak. Aha, a už máme otevřené. Takže dáme si tu závažičko. Tak. Tak to nevím, no nejde. Ale já zkusím. No jak to zkusím? Že tu nemám, počkej. Tady to dlužíme. Liv. Jak to, že to nejde? Tak. Musíme to zebrat. Ano. Zkusíme tam dát teďka. Ano.
No a nic to neudělalo. Tak, to si vezmeme. No. Tak co dál? Já už možná vím. Přeměníme se zase teďka na to frajera. No a asi se máme vrátit zpátky a smím zprovoznit ten řetěz. Tak, pojď za mnou, kdyby náhodou jsem tě potřeboval. Ano. Tak. Jo. Ještě, že jsem si vzal sebou teda. To máme. Co to je? Klíč. No. Tyjo, co to je? Tak.
Počka, kde to ale bylo? To bylo. Zase bloudím. To ne, to jsem tam s tím chlapem. To ne, to bude jinde. To bude jinde, toto. Říkám, tu jsem přišel. To myslím, že až ty další dobře to budou. To prdele, kde to bylo? Kde byly ty dveře? Cesta dolů, ale tam jsem ještě sice nebyl. Ale já si myslím, že ten klíč je na ty dveře, taky ty červené, co byly. Ale neprdele už. To musíme zpátky, že by to byly ty napravo. Ale on zase nemá náboje. Tak. Potřebovat nebudu. Byli, ukáž, co máš. Byli to může zít. Lighter fluid. Tak.
To jako jen... Jenom proto jsme sem přišli. Takže to bude nějaké důležité, to bude. No dobrá. Ale tu ještě byli. I'll go. Yeah. Ne. This way. Yeah. Teďka to nenapsalo, že ho nebudeme potřebovat. Tu byly ještě jedny dveře někde. Tady to asi ještě nepůjde. No. No to jsi se vrátil akorát zase tady do prdele. I'll go check over there. Okay. To jsem nechtěl. Follow me. Yeah. Tak. Použij to. Rád nebudu další. Signál, kde to bylo? Zda, že tady byli, nebo... Tam ne, tam když půjdu. Zkusíme to. Tady zároveň myslím byli. No! Super. Už ho nebudu potřebovat, tak a dobře, zahodíme ho. Tak. OK. Tam něco je nahoře. Dobře, co tam nedostřelí, nebo...
běž pryč, tak. Ale jak to chci? Tak. Ne. Iron needly. Vzít. Tak. Dobrá. A teďka kde? Nesnaším toto. Samé chození. Tam zpátky, tam zpátky, hranky. Tak, no nic. Já to tady uložím. No a u další části zatím zdar.